každý den se modlím, abych se z komatu neprobudil na lůžku uprostřed vlastního potratu. Teplota 36, přesto žíly plný acetyl salicitátu. Doktor zná vnitřnosti z plagátu. V Chomutově je x věcí na palici, ale co decentně už přesáhlo únosnou hranici. Je fakt, že místní špital má mnohem blíž k márnici. Zkus poslat dědu s kašlem, vrátí ti ho v krabici. Tak mu vysvětluj, stokrát mu opakuj, že ti pan pseudodoktor dává sádru blbě. Chlapče, nepoučuj, že mám zlomenou tu druhou nohu. Vysvětlil bych mnohem líp i prbě. Už nechci trpět, nechci chodit s rýmou na rentgen a se zvrtnutým kotníkem, beklečený kapesníkem. Úroveň lékařství tu sahá daleko za Schengen. Typuju to na Mongolsko s trochou štěstí na Jemen. Zkus přijít s něčím vážnějším za místním chirurgem a pravděpodobně se po vlastních už nedostaneš ven. Tak komu věřit, komu dát tak změřit, svoje zdraví svěřit, když se odér bolesti a smrti line z každých dveří. Amen. Doktor není ten, co ti po 20. bez úspěchu píše paralen. A i když se tváří moudře, nemá páru, co ti je. A s čím si neví rady, pošle chlapům z patologie. V testu z endokrinologie bych s endokrinologem možná prohrál, ale ne víc jak bobot. Když už i z pediatrie tu čiší demagogie, tak nezbývá nám lidi nic než prásknout do bot. Nemaj páru a o tom, co ti vlastně je na rakovinu, tu dostaneš sádrou. Já bych bral čáru, než vejít do dveří. Zdraví do svých otěží radši vzít. Jo, nemaj páru a o tom, co ti vlastně je na rakovinu, tu dostaneš sádrou. Já bych bral čáru, než vejít do dveří. Zdraví do svých otěží radši vzít. Čekárny jsou plný, sestry mají nadmíru pauz. Zdravotnický zařízení starý jak Panzer Faust. Doktor pro mne svůj vous, sestra dojí svůj toast. Dostaví se obavy, zde ordinuje Mickey Mouse. Každej druhej rozum brada si myslí, že je house. Až ti z toho padá brada, že těžko bys to zkous. Medikace na úrovni stop, Krankenhaus. Takže jedna malá rada, uteď dřív než budeš out. Jednou měř, dvakrát řeš, exitus neřeš. Tak tenhle slogan měl by tady ctít každý dveře. Chomutovská nemocnice není o důvěře, proto když tu něco spackaj, rohči jou tě jako keře. Ze zlomenejch lezen stávaj se tu výrony, proč játrogenní doktor hájí svoje výkony. Nevědomí dostal by tu snad obrázek se slony a bez nohy mu řekli by skoč si přes dva záhony. Cestou k obvodnímu, co dává na štýru, nevím jestli míjím čekárnu anebo latrínu. Ten den přišel jsem doktorovi, že mám angínu a málem jsem si odnes tě operovanou vagínu. Uháním radši pryč, ale opět výtah nejede. Opravář nic nesvede a doktoři už vůbec ne. Jasný je, že tímhle trekem přijdeš kuj mě s týmem. Ale kdo mě pomohl, když jsem předtím přišel s průjmem? Nevím, jestli doktor spravuje, opravář léčí, ale vím, že švec na chýře zašívá a to mě stačí. Jedna slečna snila, ale polip posudci je víc těžší, než co byla. Zeptej se všech, co tu bydle, je to síla. Hospital na kraji města, kde přežije jeden ze sta. Sice rým je cvaklý nohy, ale je to krutá pravda. Nemocnice Chomutov, do ordinace Molotov, abych z naší nemocnicí byl na věky hotov. Nemaj páru a o tom, co ti vlastně je na rakovinu, tu dostaneš sádrou. Já bych bral čáru, než vejít do dveří. Zdraví do svých otěží radši vzít. Jo, nemaj páru a o tom, co ti vlastně.